Nabízíme exkluzivně k prodeji čtyřpodlažní vilu ve Vraném nad Vltavou, obci, která se rozkládá v kopcovitém terénu na pravém břehu Vltavy. Máte početnou rodinu? Chystáte se využít výhod společného bydlení několika generací? Nebo chcete bydlet a zároveň podnikat? Rozhodli jste se investovat? To vše a mnoho dalšího využití vám poskytne nabízená vila s udržovanou zahradou, bazénem a zahradním posezením s grilem. Nemovitost lze po úpravách rozdělit mimo jiné na 4 samostatné bytové jednotky. Vila z 60. let prošla několika úpravami a rekonstrukcemi, včetně zateplení fasády a střechy při budování podkrovní bytové jednotky. Vytápění všech podlaží je podlahové, v podkroví elektrické přímotopy. Dům je napojen na obecní vodovod s alternativou napojení na vrtanou studnu. Odkanalizování je řešeno do žumpy s možností okamžitého propojení s veřejnou kanalizací, která je již zavedena na vstupní dvůr. Přidanou hodnotou je parkování na pozemku a prostorná garáž pro 5 vozů. Součástí prodeje může být i vybavení nábytkem. Velkou výhodou je dopravní spojení. Můžete využít kromě automobilu také vlak, autobus a dokonce i přívoz. Velmi dobrá občanská vybavenost, včetně základní a mateřské školy, zdravotní středisko, obchody a další, vám přispěje k pohodlí vašeho bydlení. Zavolejte nám a domluvte si svou prohlídku.